Dneska to byl úplně jiný zápas, mělo to větší tempo, větší nasazení, hodně soubojů, bylo to hodně urputný, jak jste říkal, no, určitě jiný zápas úplně. Tak dobře napadali, ale my jsme s tím tak nějak počítali, věděli jsme, že to bude těžký utkání, konec konců se bojovali do poslední vteřiny, takže ničím, co bychom si neřekli, nás nepřekvapili. Pecháček tam výborně napadal, no, tam určitě se špatně domluvili Beci s Mazim, podle toho, co se jako takhle běžně v hokejových situacích stává, takže se tam nedomluvili, Pecháček to výborně ukradl ten puk a viděl Formiče, ten zase viděl mě, pak hezká akce jako skoro do prázdný, takže to už nějak nepřekvapilo. Jako. No, tak jako, nevím, asi bych to nepřicenil tady tomu, ale věděl jsem, že je to důležitý gól a prostě každý mě těší. Je určitě lepší, než když se nějak trápíte, anebo je to nahoru dolů a ty výsledky nejsou úplně optimální. Takže to přidává na sebe vědomí a na hře je to vidět, že si asi víc dovolíme. Někdy je to až moc přehnaný, ale neřekl bych, že tam je něco lehkovážného nebo dokonce nedisciplinovaného. Takže furt to držíme v nějakých mezích a zatím jsme úspěšní. Drží nás perfektně golmani, to bych asi vyzdvihnul, že jak sedlo, tak machy, tak nás drží, když je nějaká situace. A potom se snažíme nějak se s tím nemazat, no, zbytečně. Každá výhra, každý body si ceníme stejně, takže když nás to bude posouvat nebo budeme se držet na tom vrcholu, tak my si ceníme každý výhra, ať je to jakýkoliv soupeř. Rodil jsem se v Hradci, no, jako v prestižně, nevím, slyšel jsem tam nějaký narážky, už je nějakou dobu v Pardubicích nehraju, já nevím, no, je to prostě mediálně nebo pro fanoušky možná zajímavý, ale já jsem proti ním nikdy nic neměl a dneska se mi možná trošku hecoval, abych tím to vrátil zpátky, ale jinak jako v tom nevidím nic zvláštního u sebe. Dneska vyslechl tu golovou písničku, která je znána díky hlavně Davidu Lafatovi, fotbalový Spartě. Jak je to pocit, Mašira? Tak nevím, jestli jsem úplně střelec formátu Davida Lafaty, ale určitě mě to nějakým způsobem těší a budu rád, když ty goly budu jenom přidávat. Nazbíráno úplně bych se tak na to nedíval, protože z toho může lehce vyplynout nějaké podcenění, takže určitě ne, od každého zápasu na 100% a i ty venkovní chceme urvat. Chceme vyhrávat, máme hled po vítězství a to je důležitý.